Němci se snaží, seč mohou, poněvadž pokud dojde k boji muže proti muži, tak útočící rudoarmějci jsou v přesile, takže se snaží nedopustit, aby se rudoarmějci dostali až do bezprostřední blízkosti zákopů. Bohu dík se to na pravé straně rudoarmějcům podařilo a obsazují postavení u německé těžké houfnice. Vidíš, jak mu to tak kouří z toho? Vlevo se zahajuje palbu sovětský 670 mm kanon ZIS, který může střílet jak proti pancéřovým střelivem, tak i křížtivotrhavým střelivem proti pěchotě. Byl velice oblíbenou a nesmírně činnou zbraní. Mezitím dostala zásah obávaná německá 880 protiletadlové dělo Flak ráže 88 mm. Ovšem do protiútoku se nyní zvedá část německé pěchoty podporovaná jednak stíhačem tanků Hesser a čtyřkolovým obrněným automobilem 223. Na postavení rudoarmějců u dobité houfnice začíná útočit německá pěchota podporovaná obrněným transportérem Hackl. Němcům se podařilo odrazit útok rudoarmějců a ti se pod ochranou palby kulometů a tanků nyní už jenom jednoho začínají stahovat. Zleva rudoarmějce výrazně a významně podporuje palba 670 mm kanónu ZIS-3. Útok rudoarmějců je odražen a rudoarmějci ustupují, aby zaujali výhodnější postavení v okolí křižovatky. Na pravém křídle se daří rudoarmějcům stabilizovat situaci po německém protiútoku. Němci sice znovu usadili pozici zničené houfnice ráže 150 mm, ale dál se jim postoupit nepodařilo. Tank T-34 umně změnil pozici, aby mohl účinněji podporovat nyní ustupující pěchotu. Němci začínají postupovat směrem vpřed, jsou neustále podporováni palbou stíhače tanků Hesser a čtyřkolového obrněného automobilu. Mezitím se Němcům podařilo vyřadit posádku sovětského 670 mm kanónu ZIS-3, ale z týlu se blíží rudoarmějcí posila v podobě polopásového obrněného transportéru Half-Track. Tyto polopásové obrněné transportéry nesly v té základní pěchotní výzbroji byli vyzbrojeni těžkým kulometem, po případě i velkorážným kulometem a nesli nebo vezli družstvo pěchoty. Na pravé straně se bohužel podařilo Němcům zlikvidovat, pobít, v případě pozajímat útočící rudoarmějce a začínají z pravé strany vytvářet velký tlak na bránící se pěchotu Rudé armády. Chtěli bych sbírat náboje? Pomocí polopásového obrněného transportéru začínají postupovat a postupují i na vzdálenějším horizontu, kde stíhač tanků vyráží nazpět. Je to neobvyklé a nepříliš šťastné nasazení tohoto bojového prostředku, ale Němci se k tomu uchylovali
když neměli tanky, tak nasazovali tyto stíhače tanků tímto způsobem, což vedlo k jejich poměrně velkým a značným ztrátám. Nicméně se k tomuto kroku byli nuceni v tomto případě odhodlat. Byl zasažen lehký průzkumný džíp a můj kolega Martin Ráboň si zavařil foťák. Němci postupují směrem ke křižovatce. To je hlavním cílem, aby tu křižovatku ubránili, po případě znovu obsadili. Dochází k boji zblízka, kde se často pušky neužívají ke střílení, ale používaly se v podstatě jako kije. Bojuje se polními lopatkami, útočnými noži, bajonety, často když není k dispozici střelivo i kamením a různými nevojenskými předměty, jako jsou lopaty. Máme tam statek Albertovec, kde se jistě nachází spousta nářadí, i to se dá v boji muže proti muži použít. Hetzer postupuje až na úroveň statku Albertovec a dochází k obsazení původní pozice. Část rudoarmějců ustoupila, část je zajímána a část v tomto boji padla. Bohužel nezřídka se stávalo při bojích na východní frontě, že ať už v zápalu boje či jiných pohnutek nebyli bráni zajatci, rudoarmějci i na druhé straně vojáci Wehrmachtu byli přímo stříleni, i když z toho neměli přílišnou radost zpravodajští důstojníci, pro které byl každý zajatec, obzvláště důstojník, velice ceněn, protože se snažili vytěžit z něho co nejvíce informací o protivníkovi. Tady vidíte, že zajatí rudoarmějci jsou odváděni do týlu a Němci pomalu obnovují postavení kolem statku Albertovec. Tam to skończyła tutaj? Ta poszła. Ten ciężki tank użył i w tym tanku zabić to. Ciężki tank miał se už vykouřila. Takže už jistě víte, jak jste hlasovali. Hlasovali jste tímto způsobem, jak vám účinkující předvedli, čili Němci uhájili své pozice. Ale abych použil eufemismu, bylo to pouze v okresním nebo místním měřítku taková drobná nepříjemnost. Němci pochopitelně v tomto okamžiku uspěli, ovšem brzy se jejich velitel dozví, že Rudé armádě se podařilo prorazit na jiném místě, takže tato pozice se stejně stane nehájitelnou a Němci budou nakonec stejně muset ustoupit.